Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího návodného videa ze hry World of Tanks. A dnes se vrátíme k takové taktice, co se týká lehkých tanků. Já už jsem vydával dvě videa, jak hrát lehké tanky ve městě 1 a pak Římská 2. No a teď se podíváme na to, jak hrát lehký tank na uzavřené nebo malé mapě. Máme tady doly, což je hodně malá mapa, hodně hráčů to vyčítá v Wargamingu, že tuhle tu mapu tady nechalo i pro ty jako vysoké týry, že to nenechalo jenom pro ty, řekněme, jedničky, dvojky, trojky, možná prostě do těch pětek, dejme tomu. Ale už je to tak. No a já jsem schválně vybral tenhle ten replay, protože na něm se ukáže řada věcí, které jsem chtěl probrat a samozřejmě dopředu říkám, tohleto video opět je určené pro ty méně zkušené hráče, možná začínající hráče. A nebo prostě pro někoho z vás, kdo chce vědět, jak řekněme, dejme tomu nějak přemýšlím při té hře, když hrají lehké tanky, občas mě se mě na to ptáte, nebo občas, dost často. No, nejel jsem tady na kopec, vidíte, že by to byla sebevražda. Tady se to trošičku seká, ale je to spíše tím, že ten replay už je docela jako, už je to taký dědeček. No, v každém případě stav 2-5. Hodně špatné a já jedu úplně pryč. Proč? To si řekneme za chvíli. A ještě jsem chtěl dodat, že já tady určitě udělám nějaké chyby. A určitě to není jenom o mně, určitě je to i o tom, jak zareagují vaši spoluhráči. Málo kdy to dokážete vyhrát opravdu sami, bez pomoci ostatních. I třeba když počítám do toho, že někdo prostě zemře tak, jak jakoby vám se to hodí. Jo. A prostě naláká třeba jenom nepřítele. Tak 3-8. Zdá se to naprosto tragické, ta situace. Navíc já jsem šestka v osmičkovém matchmakingu, takže to nejhorší, co můžete teď potkat. A já jedu sem. Zaprvé já jsem tam říkal tomu Su 100M1, aby nekepoval, protože je to sebevražda. Prostě proč by kepoval? Je to prostě nesmysl. Buď to se ten nepřátelský tým rozhodne to kepnout za takového stavu, bychom to stejně neresetovali. A nebo se začne, nebo se rozhodne nás tady nějakým způsobem napadnout. Což za stavu 6-9 je pořád tak, že si protihráči budou říkat, no tak si to dostřílíme, to už je výhra. Škorpion G tam udělal dobrou práci, je to 7-9 a já jsem pořád zde. Je to z toho důvodu, že Tigr, VKčko, J-Panther 2 stále nesvítili. A Cromwell nemá nějaký extra dohled. A my tady máme TDčka. Za mnou je tam ten Číňan a ten ta IKEA. No a já chci tady využít toho, že mám ten dohled a můžu prostě nějakým způsobem ho tady nasvítit, třeba toho Tigra P. Teď jsem měl hodně štěstí, protože mě cinknul, respektive schytali to pásy. Pudel na kopci je také nebezpečný, ale já zaprvé by bylo nebezpečné tady odsud odjíždět, ale nebezpečné by to bylo zejména pro náš tým, protože já tady můžu efektivně nepřátelé nasvěcovat právě pro naše TDčka a v podstatě znemožním jim to, aby nás takhle objeli. Sice tam AT-15 kepovala, ale už to nedělá, protože si říká 8-10, to už prostě nějak zvládneme. Takže já tady dělám to, co by se ode mě očekávalo, i když je to takováhle malá mapa. Využívám toho, že za sebou mám silnou palebnou podporu a dostřeluji toho Tigra P, takže jedna těžká sedmička je ze hry a vidíte, jakou navíc chybu dělá ta AT-15. Tak tady jsem si treknul ještě to VKčko, aby mi někam neuteklo, jednu ránu do věže a znovu přebijím. Využívám toho, že tady ten tank má opravdu velmi rychlé přebíjení toho zásobníku a snažím se měnit pozice. To VKčko tam pořád někde bude a já rozhodně potřebuji využít toho, řekněme, překvapení. Tak, jednu ránu ještě do té věže, druhou ránu. Vyšlo to a nasvítil jsem ještě J-Panthera 2, takže zase další nezbedník, který nás tady chtěl napadnout z boku.
Jo, protože teď je situace AT 15 kepuje, ale to vůbec není pro nás důležité. My nepotřebujeme bránit teď kep. Jo, zase, kde je to prostě 2 minuty a 20 sekund do dokepování. Tak, tady ještě jsem mu dal jednu ránu, treknul jsem ho, chtěl jsem ho ještě treknout, ale měl opravy, takže bohužel. A samozřejmě, že dochází mi za prvé náboje a za další nechci dostat od J. Panthera, to opravdu nemám zájem. Je otázka, jestli on mě svítí na proxy, ale teď už by podle mě neměl, takže odjíždím pryč, ale samozřejmě vím, že je tam ten pudel, který tady někam míří a nechci ztratit přebytečná HPčka. Jinak stav je 11-10, podařilo se nám to vlastně odvrátit tu prohru. Tady trošku opravdu lagy, ale nedá se svítit. Tady J. Panther samozřejmě v zádech, já pořád po očku sleduji tu minimapu a nechci se nechat nasvítit jak pudelem, tak či J. Pantherem. Tady se to bohužel hodně seká, ale to není podstatné, viděli jste, že hned jsem se otočil a hned jsem i zatočil, abych změnil směr a vyšlo to. J. Panther po mně šel neúspěšně. No, Safra, to seká hodně. Doufejme, že zbytek bitvy už bude OK. No, J. Panther zrušen. IKEA se o to postarala, já jsem tam předtím úspěšně nasvítil J. Panthera. Víte, že i na takovéhle mapě mám tady i z takovéhle jakoby zadní pozice přes 2000 spotu. No a 8 nábojů, takže 2 zásobníky. Jedu si tam pro toho pudela. Samozřejmě, že to strv, on je v tom siege modu, asi proto jede tak pomalu, určitě ano. Teď už nám samozřejmě končí čas na kepu, ale tam musíte prostě spoléhat i na ty ostatní. Nemůžete to všechno dělat sami, protože stejně většinou skončíte velmi špatně. Nikdo vám nepomůže a zemřete úplně zbytečně, protože každý si bude myslet, že vy to tam prostě zvládnete. Ale zapomíná na to, že jste prostě šestkový tank v osmičkové bitvě. Teď už si nepřebíjím záměrně a čekám na toho pudela, aby ho treknul, protože vidím, že S1 má problémy. A to jsem přesně potřeboval, aby on ho měl zastaveného před dílem, takže jsem treknul pudela přes přední kolečko a IKEA ho dodělala. Mám za to asistenci spokojenost. Přebíjím poslední zásobník a teď jedu na kep nebo na artinu. Zásada, když nepotřebujeme resetovat, což nepotřebujeme, máme přes 2 minuty kep, tak si vyjedu na artinu. A ona je tady nezbednice, takže jdu tady na ní, 325 metrů, prakticky nemá šanci mě nasvítit. Jedna rána, druhá rána, třetí rána a vyřešeno. No a teď už víme všichni, že máme pouze problém na tom kepu. AT-15 to v podstatě udělala špatně. Co si budeme povídat, udělala to prostě špatně. Protože top tierový tank si nemůže dovolit jít kepovat. Prostě to musíte nechat na ostatních. Vy prostě nemůžete jít na kep, protože to znamená, že o jeden tank jste vlastně ochudili váš tým. O jeden významný tank, který v podstatě má rozhodnout tu bitvu. Jo, nehrajme si na to, že když to není tank na topu, nebo když to je tank na topu, že prostě není to ten, který má ovlivnit bitvu. Je to tak a určitě i tabulka to potvrdí. Tak, závěrečná tabulka, M-ko a spojenec, to není důležité. Pojďme se podívat na druhou tabulku. 2638 poškození jsem rozdal, což si myslím, že na šestku v osmičkové bitvě na skauta, že to není vůbec zlé, ještě na takhle malé pidi mapě. Ještě navíc nebyl jsem na tom kopci, jo? Je spousta těch replayů, kde si vyjedete na kopec se skautem a spotíte a rozdáváte poškození většinou nějakým tankům dozad a z toho pak profitujete. Takže to není ten případ a proto jsem to vlastně použil pro ten návodný replay. Podívejte se, jak vlastně ta AT-15 pomohla tomu týmu. Vy jste čekali, že bude někde dole. No ne, právě proto jsem to chtěl ukázat. Ona má 2419 poškození 3 kily. A teď si vemte, kdyby ten tank se někde angažoval prostě v boji, kdyby tam celou dobu jenom nekepoval. Tak co by mohl v takovém matchmakingu prostě udělat za bordel, když to řeknu takhle expresivně. Jo? Tohle to prostě je zásadní chyba, to je asi tak, jako kdyby náš Scorpion G nebo Strv S1, kdyby šli kepovat. Okamžitě tu bitvu by prostě tím zabili. No a
Pak samozřejmě, když víte, pro vás je strašná výhoda, když víte, že na tom kepu je ten top tierový tank, tak víte, aha, tak většinou je to totiž tak, že máte tam tu jednu artinu a dvě nějaké, to je dva nějaké topové tanky, nebo třeba nějakého skauta a dva standardní, prostě standardní top týry, tak pak víte, že prostě ten soupeř má o jeden velmi silný tank oproti těm šestkám samozřejmě, takhle to myslím obecně, že tam má o ten jeden tank v tom boji méně. Vy víte, že prostě on tam je v tom kepu, takže když se vyhnete kepu, tak se vyhnete i takovému tanku. A to strašně sráží ten tým, ten druhý tým psychicky, protože prostě víte, že tu podporu prostě nemáte, že on tam je někde na kepu a prostě nepomůže vám. A naopak tomu vašemu týmu, který stojí proti té osmičce, co kepuje, tak pro vás je to zase lepší, protože vy víte, že na ně nenarazíte a můžete už kalkulovat, co si můžete a co si nemůžete dovolit. No, ještě nějakých 2160 spot, takže ve výsledku i na takovéhle mapě nějakých 4800 kombinačka, to není vůbec zlé. A ten message tohle návodného replaye je v tom, že opravdu nemusíte dělat za každou cenu to, co se od vás očekává. Naopak, kolikrát ty neočekávané věci fungují velmi efektivně, protože vy nejenom, že překvapíte spojence, ale hlavně překvapíte i nepřítele. Myslím si, že nikdo by tam nečekal tu 12 tunku takhle na tom ostrůvku, ale viděli jste, zabránil jsem tam J-Pantherovi dvojce, Tigrovi P, tomu VKčku, aby tam projeli. Třem v podstatě hodně nebezpečným, v takovém matchmakingu hodně nebezpečným tankům. Naše TDčka to ostřelovala, já jsem si nasvítil poškození. Vlastně jsme nepotřebovali ani ten kopec, nakonec jsme to vyhráli vlastně i bez kopce. Takže i tak se to dá a v jednu chvíli, nevím, jestli to bylo nějak 2-6 nebo 2-7, to je nepodstatné. Pořád bylo o co hrát. Ale samozřejmě uznávám, že pokud by nepřítel kepoval, bylo by to hotové. Ale neznamená to, že byste měli hned jezdit do kepu, protože opravdu tam akrát prostě půjdete a je hned po bitvě, není o čem. Vy prostě to musíte zariskovat a když ten nepřítel chce bojovat, což je záhodno, jako chválím ho za to, že nekepuje, protože takové ty vítězství na kep, já to osobně nemám moc rád, když tedy opravdu se nejedná o nějakou hraniční záležitost, kdy skutečně hrozí prohra, tak to moc nechápu a spoléhám občas na to, že nepřítel to opravdu kepovat nebude a občas se to také podaří. A pak, že nemůže hrát scout i ze zadních pozic, ale samozřejmě musíte to hrát v takových zadních pozicích, odkud opravdu můžete být efektivní pro tým, ne že kempíte někde pomalu za TDčky a něco si tam šmrdláte. Tak, pojďme to uzavřít. Já doufám, že všechno, co jsem popisoval, že bylo pochopitelné. Doufám, že právě nováčkům nebo těm, co ještě řekněme, nejsou tak zkušení ve vodku, že to něco dalo, protože o tom jsou ty má návodná videa o ničem jiném, aby to někomu něco předalo. Takže pokud vás to bavilo, budu rád za like, za sdílení, to samozřejmě potvrdí to, že se vám tahle ta má produkce líbí. Samozřejmě pokud nemáte u mě odběr, tak směle do toho. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí a návodů z vodka. Mějte se.